Čau čau, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. No a dneska tady máme opět vlog. Já doufám, že jste se na vlog těšili, už dlouho žádný nebyl. Já jsem se na to taky těšil. No a jak vidíte za mnou, tak jsem v Olomouci na nádraží. Stojí tady všechno možný, ale nic moc zajímavého. Tak to krátce shrnu. Stadler do Drahanovic, Pershing, který pojede na osobáku směr Přerov, a Regina pravděpodobně směr Hrubá Voda nebo Uničov. Tam vzadu ještě nějaký zelený Pershing, což je tady klasika. No a vzadu ve Šturcu tam nějaký IDSK, možná jedno z těch IDSek bude něčím zajímavý, těžko říct. Dívat se tam nepůjdu, protože je to daleko. No a co nás dneska čeká? Dneska je 4.9. No a když jsem řekl toto datum, tak si možná hodně z vás vybaví regionální den železnice v České Třebové, který dneska bude probíhat. Začíná v 8, já jedu už trochu dřív, abych si tam ještě stihl něco natočit, abych se tam trochu stihl porozhlídnout, sice už jsem tam jednou byl, obešel jsem tam snad půlku České Třebové, ale lepší je se možná trochu porozhlídnout. No a samozřejmě nebudu na to sám. Z Olomouce se mnou pojede ještě kámoš. Jméno vám zatím sdělat nebudu. Sdělím, až se s ním potkáme, představím. A potom ještě další dva kámoši z Čech, takže s těma se potkáme až v České Třebové. To by bylo asi tak na úvod všechno. Co nás čeká, zatím nebudu prozrazovat. A řekneme si všechno, všechno v průběhu videa. Určitě natočím příjezd vlaku a td. Takový nějaký věci. No a pak vyrazíme z Olomouce do České Třebové. Takže tak asi na úvod to asi stačí. No a uvidíme se později. A nyní ještě taková malá vsuvka. S kámošem z Čech jsem se bohužel nepotkal, protože jsem neměl data a neměl jsem tudíž možnost, jak se s nimi domluvit. No a kámoš, se kterým jsem měl už z Olomouce, bohužel nechtěl být natočen, takže ho ve vlogu neuvidíte. Tak jo, jsem ve vlaku, zatím mám prázdný kupéčko, nevidím to moc nadějně, vlak je docela plnej. Filip tady ještě není, no, teď se mám prozradil jméno kamaráda. No, to je jedno, tak kamarád se jmenuje Filip, ten, který jede odsud se mnou z Olomouce. A nevím, ještě tady není, snad za chvilku přijde. Tak se tady můžeme podívat na takovou nádhernou celulku, která má na svůj nápis dveře nepoužitelné. Zajímavé. Ne. Prostě klasická celulka na dveří. Tak, už jsme v České Třebové. Rychlý, kterým se přijeli, už odjíždí. No a my se asi přesuneme za chvíli do depa. No, takže ještě tady pohled na mě hezky. A jdem směr depo. Regina jede až 8.10, ale zase tak nemusíme spěchat aspoň. Jako jsme tady brzo, což je času dost na všechno, hezky si to tady obhlídnout. Takže jdem. Právě jdeme nějakým podchodem. A ten podchod vypadá docela jako jak z hororu. Takhle je to na druhou stranu. V noci bych tady nešel, atomový klid nějaký prostě. Jo, takže takhle to tady vypadá. Jsem tak nějak zavadil, mám stativ v ruce. Protože jsem ještě točil přejezd, nebo pokusil jsem se natočit přejezd. A počkám si, až tam pojedeš a potlám. A půjdu si ho potom natočit, tady tím podchodem je to úplně krásně blízko. Teďka ráno v depu a odpoledne potom někde tady natáčet v okolí a uvidím, co stihnu. Třeba na stavidlo se podívám možná, ale spíš asi ne, na stavidle nebude nic zajímavého, protože tam bude moc lidí a když je tam moc lidí, tak celkově tady ty věci nejsou moc zajímavé. To je lepší, když třeba tam moc lidí není. Tak a třeba vás pustí výpravčí do dopravní kanceláře, jako se mi to stalo v Zábřehu. Což je docela potom výhoda zase. Máte to krásně bez lidí. A je to lepší.
No, takže se uvidíme, kam jdeš. Nahoru. Takže se uvidíme až v České Třebové v depu. Už jsme dorazili k depu, takovou hezkou procházkou jsme se prošli. No a teďka teda jako jsme zjistili, že to asi nebylo úplně že to bylo tak nějak k ničemu jako, protože ta Regina jela teďka z nádraží, takže jako je 41, ještě tady 100% nebude, takže jsme přišli dřív jako před Reginou, než se tady navalí na chvilku nával, ale jako žádná výhra to není extra. No takže si ukážeme depo. Už jsme ho tak trochu jako viděli, tak nějak částečně jako z některých stran. No a teďka se teda podívám přímo do depa. Možná přímo do depa. Ale určitě se tady na něco podíváme. Takže tak. Tak tady vidím to, co se mi v Olomouci nepodařilo natočit. Čekal jsem na to do 11, což strašně jako naštve. Ale tak to aspoň ještě někdy uvidím, tady je to proti slunku. Takže nádherná mašinka, zelenokrémová, poslední v podstatě v tomhle nátěru, no a teďka půjde na kompletní jakoby rekonstrukci, na R1, no tak snad to bude, snad zůstane v původním nátěru, doufejme. Uvidíme, jak kargo rozhodne, ještě myslím furt nerozhodli. Tak uvidíme, doufejme, že zůstane v původním nátěru. Tak se podívám ještě do strojovny. Tak vám se líbí spíš tyhle starý stroje, než tam na zádu. Tak jako... Jo, ale je to prostě taková ta stará klasika. Jako vektorní jsou taky hezcí, ale jako chtěl jsem právě, já jsem utočil v Olomouci, jako když jela teďka tu poslední tu, a jako nepodařilo se mi to, jsem čekal na ní do 11, což docela jako naštve. Na kterou? Na tady tu Zosiu, právě na tady tu mašinu. Jo. A jako docela to naštve, když na ní čekám do 11 a pak to nevyjde. Tak jsem se podíval dovnitř do Zosie. No a teďka máme tady na výběr se spousty mašin, já si myslím, že to bude většina otevřený. Tady je trochu projít sluníčku, ale jinak myslím si, že do většiny se bude dát podívat. Takže začneme tak nějak hezky od Vectrona, kde je největší řada. A budeme pokračovat dál postupně. Jdeme dovnitř.
Tak se tady prohlídneme. Tady tenhle ten panel, který určitě dobře znáte z Railworksu, je v podstatě podobný jako na MS2. Mám trochu novější, možná nějaký rozdíly tady jako budou, ale je to poměrně podobný. A MS3 už se do Railworksu možná tak chystá. Tady máme Mirel. Všechny přístroje, no v podstatě, když se na to rozmístění přístrojů a všeho ostatního a pak brždění a td. Podívám, tak je to vesměs podobný jako na MS2. Moc rozdílů tady asi nenajdeme. Tak teď se nám naskytla taková dobrá docela jako věc. Je tady možnost mrknout se do zrekonstruovaného bimáku, který má mimo jiné samozřejmě stahovací okna, zásuvky a internet, což je Wi-Fi tedy, což je jako hodně hezký, hodně hustý. A musím říct, že je to fakt jako hezký vůz oproti tomu, co jsou prostě klasický bimáky, jako to bych normálně rovnou poslal do šrotu, jako. To je prostě strašný vůz, jako normálně. Ale rekonstruovaný je fakt jako nádherný, jako to. Opravdu. Opravdu nádhera. Jenom tak, jako že tady je tady takhle volně přístupný, tak možnost se podívat. A tady máme tady tuhle tu nádhernou bangli, která vypadá, že jenom je po laku, i když podvozky zase už tak ne, ale jako skříní lokomotivy teda, ta vypadá, že jenom je po laku, ale je strašně hezká teda, jenom se tak kousek smrknu. Takhle jenom nakouknem, tady takhle. Vypadá stanoviště v klasické bangli, no prostě nádhera. Tak, tady máme stanoviště Regionovy. Tak to si můžete prohlídnout, no prostě klasika. Regionovu jsem teda jako na stanovišti nikdy neviděl, ale prostě klasika, no, Regina. Nic extra zajímavého tady zase jako nebude. Tak jo, už máme všechno v depu natočený, co jsme chtěli, vyfocený, no a ta depa už asi nemá cenu už nic tady jakoby v depu nějak natáčet, fotit, takže už jsme si to užili, no a vracíme se na nádraží, no a na nádraží ještě budeme dál něco točit. Teďka tady projelo asi tak před 15 minutama šestikolo retro, což teda mě docela štve, že to nemám natočený, ale no, tady jsme trochu proti slunku, ale co se dá dělat, no. Stačí, ale bude to spíš.
si vedle tady ten set na tu licenci tady vydělat a nějaká vyšla trošku systém, jo, což to tady bylo na výzou. Ale to je jedno, no. Chce věřit, že znal zkáte výzor, že na obvazí, že ty vaše výzor vyskoky pohledu na svýské motoru. A to ale ty kášky aktuálně stačí, podle toho oni vyhláší do toho, kde se pojede do toho budoucí, no. Vyšlo by to vyskoky jednější. Jak jakoby maturita nebo ty český obor? Nemusí maturita. Točí tam vyšší list, ale mě tam dělá aktivská šupová, že to bych na někdo takový písně. Je to omezený, to bych jich byl vyšší obor. Ale jak tam nečíká, jak maturita? Jako nemusí, je to způsobí další. Jako je, no. Takže jo, za dobu, co jsme se neviděli, tak jsem toho stihl docela dost. Natočil jsem si přejezd, podíval jsem se na simulátor řízení lokomotivy tady na střední škole v Habermanově ulici. No a teďka jedeme zase do depa, ještě si tam něco natočit a projít si to už jako bez nějakého natáčení, takže natáčet už nebudu, natočený už to všechno máte z rána. A aby jsme na to měli prostě klid, si to jenom tak jako projít. No a pak už pojedeme dom asi tím posledním vlakem z depa a někdy prostě nejdřív, co pojede z České Třeboje, tak už pojedeme dom. Takže teď už to asi moc natáčení nebude, možná ale aby tam bylo ještě něco, ještě Vectrona nemám natočený, no tak to bych ještě mohl možná natočit. No a to je asi všechno, jinak už tam všechno máme prolezlý a všechno už prostě nafocený, možná ještě fotit budu, ale to je tak všechno, co bych ještě tak dělal. Tady jste mohli teďka vidět Railjet, jak přijel, no a já už jsem teda v České Třebové na nádraží a za chvilku jedu dom Valašským expresem. Nevím, co tady tento teďka dělal Railjet v tuhle dobu, když jezdil přes Vysočinu. Možná nějaká nehoda na Vysočině nebo něco, těžko říct. No a teď už tady asi nic zajímavého nebude, takže já se asi mozu až v Olomouci, anebo možná ještě něco tady natočím, ale za chvilku přijede Valašský expres. Dneska to bylo takový, jako moc jsem netočil možná místama, takže možná to nebude úplně nejlepší, ale snad se to povede. A tady přijíždí za mnou špageta. Vypadá, že má krémovej pruh, možná. Asi jo, tak si ho ještě natočím. Takže už jsme ve vlaku a jedu zpátky.
Tak za rok. Zase za rok Česká Třebová. Bylo to dneska super. Chtěl jsem si ještě teďka natočit odjezd nějaké té soupravy z regionálního dne železnice, ale nevadí, ještě bude spousta příležitostí příští týden a v průběhu týdne do Olomouce pojede Rosnička. A to bude přece jenom zajímavější souprava než Vectron a dvě bangle od ČD Carga. Takže asi tak. No a teď už jedeme směr Olomouc. No a asi tak za půl hodiny, za tři čtvrtě hodiny jsme v Olomouci. A tam se rozloučíme. Tak jo, už jsem v Olomouci, v cíli. Filip už nás, už mě opustil. No on stejně ve videu moc nebyl, nechtěl, tak jsem ho tam moc nezabíral, snad tam, možná tam někde, jenom tak jsem vyhnul, ale nic moc. Já doufám, že se vám vlog líbil, i když jsem, jak říkám, místy moc nenatáčel, ale snad se to povedlo. No a já už půjdu dom, zítra je to zase další výlet, takže nejvyšší čas jít dom a připravit se na zítřek. Takže doufám, že se vám tady vlog líbil, pokud ano, dejte určitě like, pokud nemáte ještě odběr, dejte odběr, no a uvidíme se zase u dalšího vlogu, nebo u Train Simulatoru.